Strana 24, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte chybějící číslici tak, aby byl zápis pravdivý. Dívám se na úlohu A. Porovnáváme čtyřciferná čísla 8000 37 a 8837. Toto číslo má být vyšší, čili Tisíce nerozhodly, stovky. Tady je osm stovek, takže aby toto číslo bylo větší, musím zde doplnit devítku. Podívám se sem. 2411 musí být větší než 2400. No, tady je jedna desítka, a tady je jediná možnost. Kdy je to větší, když sem doplním nulu, než 2410? Tohle je zajímavé. Zkuste si C a D, úlohu C a D. Chvíli přerušte video a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, vyzkoušeli jste si to. Tak, jak jste to řešili tady? 9900 něco 9, rovná, rovná se 9989, tak aby se to rovnalo, tak tady máte asi osmičku. No a tady číslo 1021 musí být menší než 1121. No, takže tady tisíce nerozhodly stovky, no a menší než jednička je jenom nula. Pojďme se podívat na řešení. Máte to taky tak, tak jsme to vyřešili správně. Tohle je opravdu hezké cvičení. Možná, že nějaký pan učitel nebo paní učitelka vám něco podobného ještě vymyslí.